Nicméně ten psychologický efekt je vážným problémem pro imunitní systém, protože stres je něco, co imunitní systém neskonale ničí. Takže tím stresem, kterým asi bezesporu všichni procházíme teď, si můžeme poškodit imunitní systém možná víc, než by to dokázal virus? Přesně tak, přesně tak. A jsou jasné studie, že málo spánku, velký stres přesně podněcují ty kroky v imunitním systému a ty látky a ty prostě molekuly, které vedou k chronickému zánětu. A to je ten stav těch komorbidit. Hmm. Takže to propojení tam evidentní. Na úplný závěr tady mám větu právě z vašeho článku, kterou jste téměř končil ten článek, protože jste tam napsal, pane doktore, udržujte se v klidu, hodně spěte, sportujte, dělejte to, na co jindy nemáte čas, jezte vitamíny a pamatujte hlavně na vitamín C a D. Proč C a D? Tak já začnu od D. Vlastně D je takový vitamín, který dokáže utlumovat imunitní systém, tlumit. A naše populace ho má opravdu málo, obecně populace v moderním světě. Takže já si myslím, že vitamin D je klíčovým z těch vitaminů pro to, abychom zvládli právě ty nadměrné reakce, které nás i v tomto případě COVID-19 vlastně zabíjí. To je jedna věc. A druhá věc je vitamin C, který naopak podporuje imunitu v těch počátečních fázích té imunitní reakce. A to znamená, vlastně jsou to dva takový hráči na obou dvou pólech vlastně té probíhající infekce.